Mariah Carey Obsessed právě teď ve 2025 na M Rádiu a s náma je Eva z kapely Zahara a my se teď budeme bavit právě o tom, jak tenhle ten, já nevím, jestli tomu mám říkat projekt, protože mě vždycky hrozně urážilo, když mě někdo nazýval kapelu projektem. Jo, takže řekneme kapela. No, tak v podstatě původně to byla kapela, ono už se to datuje tak víc jak 3 roky, ten začátek. Kdy zpěvačka Žánty měla chuť dělat ještě jinou muziku, než kterou dělá se svojí domovskou kapelou Matahari. A vlastně ještě tenkrát se zpěvačkou a kytaristkou Hankou Vaníkovou začaly dělat právě písničky jako pro tenhle projekt nebo kapelu. No a pak k tomu přizvali mě. Já jsem si přizvala svého bývalého kolegu z jiný elektronické kapely, kterou jsem měla, nebo ký duo, Petra Klementise a ten tam teda hrál na basu a ten si zase přivedl svého oblíbeného bubeníka Zdeňka Puchmeltra, takže nás bylo 5, takže to byla docela jako velká kapela, normálně celý bicí všechno. Jasně. No ale prostě měli jsme asi 3 koncerty, jsme odehráli a přišlo nám to takový moc rockový a v podstatě ani Žánty nechtěla, aby ta další kapela byla podobně rocková jako třeba Matahari, takže to pak tak jako usnulo. Aha. No a teď je vlastně ten stav, když to připomeneš, ten stav je teď jaký? Teď jste vy dvě. Teď jsme my dvě, protože ono to usnulo na docela dlouho, po to víc jak rok se nic nedělo, tak mě to přišlo dlouhý. A tak jsem začala dělat trošku jiný písničky, svůj šuplíček jsem provětrala. No jasně, klasika. A poslala jsem Žánty prostě nějaký jiný písničky, nebo spíš jako základy, prostě muziku s kytarama, jestli by měla chuť si tam do toho udělat melodickou linku a text. Mm. No, tak ona říkala, že jo, že by to bavilo. Takže jsme postupně začali dávat dohromady písničky a asi tak za rok jsme to dali dohromady. Takže ta pauza trvala rok? No, něco přes rok, asi rok a půl snad. Jasně. Mě tak jako napadá zpěvačka typu Žánty. Co tě na tom třeba inspiruje nebo motivuje prostě s takovýmhle člověkem hrát, s takovýmhle člověkem mít kapelu, projekt nebo tak? No tak já už ji znám teda v podstatě nějakých těch 14 let, kdy jsem s ní začala hrát v těch Superfly. No tak samozřejmě se mi líbí, jak zpívá, to už z těch demáčů, co mi tenkrát dala k dispozici, než jsem se učila prostě písničky Superfly, tak prostě mám ráda jako zpěvačku a líbí se mi, že je schopná teda si sama udělat i melodické linky a píše texty, takže je to opravdu jako o spolupráci. Na ty texty, na ty se potom podíváme během dalších vstupů, protože to je pro mě osobně věc, která mě třeba hodně zajímá, takže by byste měli zůstat naladěni, pokud se chcete nechat trošku inspirovat kvalitní muzikou.